Ježiš, on mi zavřel. Podívej, babočko. Kudy to jede? Ne! Ne, to už se mi stalo, že jsem jela sem. To mi někdo přivzal ruku. Ne! Se toho mohl napojit. Ona je proti mě. No toč nám, že díky, prosím tě. Už zase. Nám zamáváme, nám něco vezme. Máš zamávat. No. Hala. Prostě. Jdeme domů. Jo, jo, těšíme se. Nechceme. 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 Já, jo. Jsem vůbec nějak ovládat, aby si jasně řekl, že máš mě. Bylo to fajn, ale bylo toho málo. Jo, ani já ti to mám kytku na svatbu. A jde si vyhodit. Jo. Ne, je lidi. Počkej, si někdo zlomíš ruku o nějakej strom. Jo, to jsou tady krcály tady. A tady možná fakt vypadne, co máš někde vyhodit. Já nevím, co jdeš dělat. Bordelem. Ale to jsem měl. To nehrabal. A jeden, Krosindo! Kameran musí být odolný. Nejsou to offspring? Jo. To jsou dobrý. Hele, kočko. Je to ta divná. Proto radši jezdíme po poli. Oťo, ano. Kočka! Tam jde kočka. Tady jsou ty kole kolumbí. To je Honza? Jo. Voláme Káťa, Káťa volá. Jo. A co děláš? A není ti líto, že jsi s náma nebyl doteď, měli jsme výborný špagety. Vařil Míša. Míša má jedničku. Kuchařka jak vyšitá. Nemusela to přemýt na... To jsem já, kuchařka jak vyšitá. Proč? Asi na polážu. A to se ti teda, to si dá. Ukaž nám Káťu v telefonu. Kdyby si to nechtěla, pravda. Tady? Kdyby si nechtěla... Manžel! Nemusíš. Manžel! Nesmím. Otoč to. Otoč to. Káťa vám zkazuje, že by vás těch nedala na vojnu. Ukaž mi na telefonu. Já ti musím ukázat. A zapojď tě, hodně jo? Zakřičí. A hodně zakřič. Čau, Kačí. Hodně zakřič. Ještě víc. Křičela jsi? Málo. Počkej, to je pravda. Konči? Další. Teď. Teď? Čau. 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 Halo. Čau. Budeš ve foťáku. Ne ve foťáku. Na kamole. Na kameze. Co? Na kameze. No japonská vlajka. To bude no hovno. Ale Kači, oni tady mají japonskou vlajku. Ve vesnici. Tome, kam to otáčí? Za tím manželem, ty jsi mě fakt poslal. Jsi tam? Tak pa. Jsme tady udělali kolo. Jo. Tak pa. Tak
ještě menší šipky. Helena, co je ta druhá páka? To je dvojitá. No, už je to byla finská, že jo? Ne, to nebylo. To by byl hezčí dvouček, to bylo růmčí. Byla to finská, byla. Fakt. Co chtěla projít? My třídíme odpad, abyste věděli. No, já vím, to je nejlepší finská. To hodně víc. To jsme to zrecyklovali. My to zrecyklovali together. To bylo hodně. Co je ta japonská vlajka, tak hustá, tady začíná Japonská. Dívá, si byl mezčervená, než jde nahoru, než to se dobře. Všechny kvalitnější. Ahoj! Mám měští. Mám těští. Pak Alfredem, za manželem. Za Karim.